pozoruhodné spojení české a slovenské kapely, 6 měst a k tomu Dudy a skotské sukně na ostro. Tak by měla vypadat série koncertů, na kterou vyrazí slovenská kapela Horkýže Slíže s jedním z největších českých objevů posledních let, punkrockovou skupinou Pipes and Paints. Ta se může pochlubit mimo jiné soškou žánrového anděla a koncertními úspěchy v zahraničí. Členové obou skupin vzali koncerty vážně a u příležitosti turné natočili společnou písničku s názvem Open Road. Ve videoklipu od režiséra Tomáše Bláhy dávají mimo jiné nahlédnout do zákulisí příprav turné. Písničku napísal Pipes and Pines. On the Road. Klip se robil turné, které poběžíme teraz spolu s Horkýže Slíže Pipes and Pines. A muziku vymysleli Pipes and Pines a text jsme pomohli Slíže dokopy s Pipes and Pines. Kdyby vznikala vlastně souběžně jako ta písnička, kdyby jsme vyrazili za klukama na Slovensko do jejich studia a náš kameraman Tomáš Bláha byl s náma a natáčel vlastně celý vznik té písničky ve studiu, kde se ještě ta písnička dodělávala, jak po textové stránce, tak po aranžích a vlastně tam vidět proces té písničky, kde pak končíme všichni a je z toho cítit ta zábava, kterou jsme od toho měli na sebe a těšíme se na to turné, že věříme, že to bude stejný jako ta energie, která sála z toho klipu. Turné skupin Horkýže Slíže a Pipes and Paints začalo veřejnou generálkou ve Vimperku, která ale byla dlouho dopředu vyprodaná. Následují dva koncerty v Brně 15. a 16. října, o den později pak v Ostravě 23. v Pražském fóru v Karlíně a následující den pak v Plzni 25. října budou hrát v Karlových Varech. Turné všechno nechceme prezradit, protože potom to ľudia budou vědět a některý z takových chcení, že chodí len na tú jednu kapelu a my sa nám vypršili na obi dve, takže jedna im budeme hovoriť, kde bude hrať prvý, pretože oni sú niekto potom takí akože vypočítaví. A všetko je to, o to vám sa nedá ľudia prekvapiť, máme tam spoločné veci, aj veci, ktoré ešte máme len v hlave, ale stihneme to vymysleť, pretože veci, ktoré sa vyšla na poslednú chvíľu, sú najlepšie. Je to tak, jak bude fungovať naše spojení, to nebudem říkať, to je překvapení. A my se na to těšíme. Až to všechno skončí, není vyloučeno, že spolupráce bude někdy v budoucnu pokračovat. Donuty si totiž padly kapely už před 2 lety, kdy se o společném turné začalo uvažovat. Aktuální ale bude práce obou skupin na vlastních věcech. Plány jsou totiž naprosto jasné. No, po skončení turné asi album, ale najprv třeba pesničky, my žádný nemáme. Proto treba si urobiť chuť a nejaké urobiť. Že to bude asi robiť svoj, že vymýšľať nové veci. Stejný scénář je u nás. My skončíme dubne a svedeme se po nás zem až do dubna. A ten čas chceme využít na rekonvalescenci a zároveň psaní nových věcí na novou desku.